Davide, máme za sebou první venkovní výhru za 3 body, kterou jsme odvali v Litvínově. Když se ohneš za tím zápasem, jaký byl? Myslím si, že se nám zápas hodně povedl. Škoda, že jsme hráli tak, jak jsme chtěli i na venkovním kluzišti, zatím nám to venku moc nešlo, i když jsme už vlastně na Spartě měli aspoň bod a konečně to vyšlo za ty 3 body. Ty jsi si v utkání připsal 2 body, takže k týmovému výkonu si určitě musel být spokojený i s tím vlastním příspěvkem, který přispěl k výhře. Jo, tak to je takový ten bonus navíc, ale tam jako Jerky to 2x trefil krásně, takže to spíš jako je Jerkyho zásluha než nějaká moje. A je dobrý, že jsme v první třetině hned vedli a ten náskok konečně udrželi. Už po 2 dnech nás bude čekat sváteční duel proti Hradci Králové. Co budeme muset udělat pro to, abychom navázali na tu 3-bodovou výhru ze Litvínova? Tak podobný výkon a ještě to zkusit trošku vyšparkovat, vylepšit ten výkon a hlavně to udržet celých 60 minut, no, nemít tam nějaký ty výpadky, co se nám stává, že na 10 minut nám to vypadne a tam nám napadají ty goly, takže udržet tu naši hru celých 60 minut. Mountfield je nepříjemný soupeř, letos se jim velice daří, tak co očekáš od toho zápasu, jaký to bude soupeř? Viděl jsem jenom nějaký výsledky, tak výsledkově asi dobrý a zítra ráno si uděláme nějaký video, nějaký rozbor jejich hry a na to nějak zareagujeme a podle toho uděláme taktiku, ale musíme se držet toho našeho, no, hodně bruslit, napadat a bude to dobrý. Říkali jsme, že se hraje ve sváteční den, atraktivní soupeř, bude to určitě dobrý hokej, tak na co pozveme plzeňské fanoušky? Tak minulý zápas jsme dali 5 gólů na venkovním kluzišti a chceme dát tolik gólů i doma a znova atraktivní hokej, který bude diváky bavit a ať si taky můžu zakřičet. Díky moc, Davide, ať se daří. Taky děkuju. Díky moc. Jo. Perfektní. Ahoj, díky.